Přátelé, hezký den, tak já jsem si říkal, že dneska ostříhám naše bobkovišně. Máme dvě, snažím se udržovat v nějakým kulatým tvaru, takže pravidelně v tuhle dobu zkracuju ty loňský výhony. Vždycky teda čekám, jestli něco namrzne nebo nenamrzne, tak letos to holky zvládly skvěle, až tady na pár větviček, kterým teda takhle namrzly ty špičky, ale to tím ostříháním všechno vyřešíme. Zkracuju to zhruba o polovinu až o dvě třetiny a vlastně tím docílím toho, že vlastně obrážej souměrně a pak ten tvar právě je takovej kulatější, než když to necháte růst volně bez střihu. Dělám to teda zahradnickýma nůžkama, protože máme ty rostliny jenom dvě, takže chápu, když pak někdo má opět 2 kilometry živej plot z toho, tak to musí brát nějakým plotostřihem, ale mně se nelíbí, když tam pak zůstávají ty okousaný listy od toho plotostřihu, tak proto teda sázím na zahradnický nůžky.